Nova uvádí. Přemýšlel jsi někdy o smrti? Jo. A ty? Jo. Trochu. Myslíš, že nebe existuje? Jo. Ty ne? Nevím. No, možná. Myslíš, že můžeš věřit v nebe, když nevěříš v peklo? Já myslím, že můžeš věřit na co chceš. Tenhle ranč patřil naší rodině od nepaměti. Děda mi říkával, že to je nebe na zemi. Tak, jak to říkal pradědeček jemu. Všechno se teď změnilo, když zemřel. Jsem rád, že si rozsvítila svíčky. Komu? Las Candelas. Las Velas. To nebyla já. To señora. Máma? Sí. Ona tu byla? Sí. Už odjela? Vždycky jsem chtěl žít v ústraní jako on. A pracovat na vlastním. Nedovedu se představit lepší život. Dověděl jsem se, že máma chce ranč prodat. Že nám prý ta ropná společnost zaplatí 3x víc, než je skutečná cena. Máma teď žije s novým manželem v San Antonio. Chce hrát v divadle. Jako dědečkův jediný potomek je vaše matka přímým dědicem. Může si teď s majetkem dělat, co chce? Já do toho nemůžu mluvit? A co táta? Jsou rozvedení. Promluvte s ní. Jste právník? No, já s ním mluvil. Je to nešťastná záležitost, ale hochu. Ne každý chce žít a umřít zrovna na ranči v západním Texasu. Nechce tam žít, v tom to je. Kdyby se jednalo o něco výnosného, třeba by se rozmyslela, ale to není. Mohlo by být. Postarám se. To je ten jeho zlozvyk. Váš otec podepsal každý kus papíru, co mu podstrčila. Pro sebe nikdy neudělal nic. Prosil jsem ho, aby si vzal advokáta. No. Je mi líto, že pro vás nemám lepší zprávu, ale v některých věcech na světě pomoci není. A tohle je jedna z nich. Ona se vrátila do San Antonia. Neříkej ona. Máma. Víš, že jsem o dědečkovi hodně přemýšlel, že? Jo. Tak na mě teď nekřič. Nekřičím. Křičíš. Nekřičím. Co myslíš, že mám dělat? Myslím, že moc toho dělat nemůžeš. Můžeš s ní promluvit? No, to nemůžu. Aspoň to zkus. Nejde to, naposled jsem s ní mluvil.
San Diego v Kalifornii v 42. roce. Nejde to. Už nejsem, co jsem dřív býval. Rád bych věřil, že jo, ale nejsem. Uvnitř si. Uvnitř ano. Je těžké dívat se, jak právě ti, ke kterým máte nejblíž, vám pomalu scházejí před očima. A když přijdete i o půdu, nemáte se o co opřít, ani o co se snažit. Kdy se musíte vystěhovat? Do 1. června. Do té doby počkej. Na co? V Mexiku. Tam mají tak velký ranče, že za týden nepřejedeš z jednoho konce na druhý. Tam to nemají oplocený, rozprodaný a vyřízený. Tam ne. Myslíš, že dva chlápky navíc by nevzali? Pravý kovboje, co? Jak ze starých časů. Když nepůjdu, tak pojedeš stejně? Už jsem na cestě. Gracias por todo. Adios mio. Ať tě Bůh provází. Dej na sebe pozor. Jsi to ty? Aspoň doufám. Připravený? Jo. Netušej nic? Ne. Tak jedem. Počkej chvilku, musím všechno naložit na Junior. Tamhle se rozsvítil. Hrome. Ty zmyšláš vlastní pohřeb. To si jde táta jen pro mlíko nebo něco. Jo, možná si bere brokovnici. Krása divokých koní. Will you miss me? Will you miss me? Will you miss me? Lacey, ticho, Lacey. Někdo za nám jede. Někdo na koni? Jo. Pojď. Nějaký kluk? Má úžasného koně. Jo. To bych řekl. Špehuješ nás? Ne, nešpehuju. Tak proč za náma jedeš? Co? Jedu do Lengry. Ani nevím, kdo jste. Odkud máš toho koně? To je můj kuň. Kolik ti je? 16. Jseš prolhanej parchant. Hele, nevíte nic. Vím, že ti 16 zdaleka není. Co tu chceš, utexi? Co když jo? Toho koně v Mexiku prodáme. Jak myslíš? Tentokrát žádný hrob jako posledně nekopu. No, to byl tvůj nápad. Já jsem říkal, aby jsme ho nechali supům. Norel? Hlava. Kroci. Půjč mi pušku. To není fér, ty už si zastřelil 3. Dobře, tak si to vem, mám to u tebe. Toho koně radši podrž, ať se nesplaší. Nikdy jste nikoho nezastřelili.
A proč myslíš, že bychom s tebou nemohli začít? Jen si děláte legraci. Celou dobu jsem to věděl. Kdo tě honí? Nikdo. Ale toho koně ano, viď? S námi nepojedeš. Dostal bys nás do lapáku. Ten kuň patří mně. Ne, mně je úplně jedno, komu patří. Ale tobě určitě ne. Tak pojedem. Myslel jsem, že se bude hádat víc. Zapomeň na něj, nikdy jsme ho neviděli. Zatracená Rio Grande. Představ si, tamhle už je Mexiko. Jo. Chce se ti to přebrodit? Jo. Tobě? Jo. Ale napřed necháme koně odpočinout. Dobře. S pratkama mám nepříjemný pocit. Já taky. Asi se vyzná. V Mexiku mě nikdo pronásledovat nebude. Přijde na to, co jsi udělal. Jak se jmenuješ? Jimmy Blevins. Jedl jsi něco? Ne. Máš prachy? Ne. Jseš prostě dutej. Prozraď mi něco. Proč bysme tě měli brát s sebou? Protože jsem Američan. Jsi naposled jedl? Už nevím. Jakže se jmenuješ Blivajs? Blevins. Víš, co je Blivajs? Ne, co? To je 5 kilo sraček v pytli na 2 kila. A vy se mi nepředstavíte? Já jsem John Grady Cole. Tohle je Lacey Rollins. Jsme ze San Angela. Odkud jsi ty? Z Alvatského kraje. Od řeky Sabin. Co tě přimělo zdrhnout do Mexika, Blevinci? Stejný důvod jako vás. A jaký je to důvod? Vždyť víš, kdyby tě tam chtěl někdo hledat, tak nemá šanci. Mě tam nikdo hledat nebude. Řekl jsem si, že ten mizera už na mě nesáhne. A tak to bude. Tvůj táta? Ne, táta se už z války nevrátil. Tak odčin. Jo. Mamou duši, já vím, jaký to je. Nezastřelil jsi ho, viď? No, chuť mám. A on to ví.
Měli bychom vyměnit tvýho koně za takovýho, kvůli kterýmu nás neoddělají. Já s koňma nekšeftuju. My nejsme žádný chůvy. Já se o sebe postarám sám. Jo, to určitě. Ty jsi pravej desperát, viď? Řekl bych, že máš i svou zbraň a všechno. Jo, mám zbraň. A jakou? Colt 3220. No kecáš. To už je pořádná ráže. Ukáž. Kde jsi takovou bouchačku sehnal? Tam, kde se prodávají. Střílel jsi z toho? Jo, střílel. A trefíš s tím něco? Co budeš chtít? Kecáš. Tak se podíváme, bandito. Pojď. Připravený, pistolníku? Tak nezdržuj. Páni. Podívám se. Počkej, podívám se. Radši bychom měli jít. No tak, dej mi to. Vždyť víš, jak to vypadá. Má něco k pití? Tiene algo que tomar? Sí. Co to je? ¿Qué es? Cidrón. Most. Dobře, tak třikrát. Tres. Kolik to stojí? ¿Cuánto? Para todo? Sí. No, cincuenta. To je jako 3 centy. No, to ještě zvládneme. Tvoje šrajtofle dostala ráno, co? Koukni se na tohle, ale. A karta do herny. Tam to potřebovat nebudeš. Hele. Díky. Betty Wardovou trefil mezi oči. Kde se tam vzala? To jsem netušil, že jí miluješ. Co to je, kaktusová šťáva? Nevím. Ale nějaký alkohol v tom je, ne? Řekl bych, že jo. Je to prokletě dobrý. Řekni to znova, řekni mi jméno. Jiné Santigo. Ne, ne, co to dělám, nechat klobouk na posteli. Kruci, to není dobrý. Už to nebrý. Sakra! Jsem zlitej jako zvíře. No, můžeš jít nebo ne? Ale jo, můžu. Já jsem, až jsem z toho spad. Jsem dokonalej kovboj. Můžu jezdit rodeo. Jen ho tady nech ležet. Mohl bys nasednout a přestat blbnout. Bude pořádná bouřka. Dělej. Do tohohle já nemůžu. Kam jinam bys chtěl jet? Proč bys do toho nemohl? Kvůli blesku. Rome, ty jsi z toho snad vystřízlivěl. Ty se bojíš blesku? Máme to v rodině. Mýho dědu to zabilo v západní Virginii na důlním rypadle. Našlo si ho to až dole v jámě 60 metrů pod zemí. Měl jsem prastrejce z mačiny strany. Zabilo ho to na koni. Tomu koni se nespálil ani chlup, ale on byl dočista mrtvej. A můj bratranec, asi o 4 roky starší,
uhodil do něj blesk, když se vracel ze stáje. Roztavil mu plomby v zubech a sledoval čelisti. On je ještě namol. Do mě už uhodil dvakrát. Proto na jedno ucho neslyším. Mám předurčený, že mě spálí oheň. Radši sundejte všechno, co máte z kovu. Dostane vás to. Skrz ostruhy na botech, knoflíky u košile. Co chceš dělat? Ujet tomu. Před bouřkou se přeci ujet nedá. Co se ti děje, prosím? Mám jen jednu šanci. Od prvního momentu, co jsem ho viděl, mi bylo jasný, že není normální. Co tu děláš? Jen tak sedím. Jestli přijde pořádnej deš, tak se tu řeka povalí jak rozjetej expres. To ti nenapadlo? Tebe nikdy blesk nezasáh. Nevíš, jaký to je. Jestli tu budeš vypět, utopíš se. To je dobrý. Já se ještě nikdy neutopil. No? Radši mlčím. Utek ti kůň. Jo, já vím. Už jsem se ráno prošel pěšky. Kde jsi našel tu botu? Na zemi. A co chceš dělat? Nevím. Tak se zvedni, půjdem. Mám sedlový vrašně ještě jednu košili. Díky. Rolin se zblázní, až tě uvidí. To je mi jedno. To je můj revolver. Sakra, to! Počust! Jeď dál, proboh. Neodjedu, dokud nedostanu zpátky svý věci. Tu zbraň taky. Tak to slyšíš, Johnny. Je mu úplně jedno, že nás můžou zastřelit za krádež koní. To není žádná krádež koní. Tak poslouchej, ty idioté. Kdyby sticha. Nebylo tebe. Oba dva. Pojď sem a sedni si. Počkáme tady. Až bude tak hodina do svítání. A musíš dělat přesně to, co ti řekne. Jestli ti to nevyhovuje, řekni to hned. Jo, dobře. Tak jo. Jdi se trochu vyspat. A žádnej oheň. Když jsem v životě udělal nějakou pitomost, bylo to vždycky tím, že jsem se špatně rozhodl. Nikdy to nebyla jen hloupost. Byla to vždycky nějaká volba. A víš, co tím myslím? Jo, asi jo. Co tím myslíš? Myslím tohle. Teď je naše poslední šance. Jindy se nenaskytne, to ti zaručuju. Šance mu utíct? Jo. Co kdybys to byl ty? Opustil bych tebe nebo ty mě, to není argument. Je ti jasný, do čeho se dostal? Jo, to chápu. Ale spadnul do toho sám. To nemůžu udělat. Když nemůžeš, nemůžeš. Stejně jsem věděl, co řekneš. Zatraceně. Ten hajzlík.
dělej, smrkáči! Kluci, jedou sem. Auta nebo koně? Koně. A není možný, abyste jeli se mnou. Helečte, já pojedu po cestě. Oni pojedou za zvířeným prachem. Honí totiž mě. Vyjeďte po rostem. Má pravdu. Pojďme s tý zatracet na cestu. Myslíš, že ho chytili? Nevím. Kamaráde, něco ti teda povím. A co? Ten malej parchant nesnes, aby mu někdo ukradl koně. Máš obutý boty? Jo. Dobře. Myslíš, že budou přátelský? No, doufám. Buenos días. Días. Para dónde van? My hledáme práci. Buscamos trabajo. Así? Tenemos un poquito aquí. Řekl možná. ¿Les podemos acompañar? Sí, cómo no. Bueno. Jdem. Gracias. Váyanse para allá. ¿Duri? Sí. Sí. Gazelu? Pozorni se. Vem to tudy. Běž tudy. Bueno. Hele, jak dlouho bys tu chtěl zůstat? Aspoň 100 let. Teď spí. To je Don Hector Rocha y Villarreal. Tohle všechno mu patří. Jeden z posledních velkých rančerů v Mexiku. 25 tisíc akrů. Každý týden lítá vlastním letadlem do Mexico City a zpátky. Manuel říkal, že jeho rodina vlastní tenhle ranč už 170 let. Myslíš, že je to jeho dcera, jak jsme včera viděli? Řekl bych, že jo.
musím si vzít boty. Vypadá to, že jich je 12 nebo 13. Spíš bych řekl 16. Armando říkal, že starý má na téhle planině asi 400 mustangů. Pane, já. Myslíš, že je spolu za 4 dny skrotíme? Proč za 4? Myslíš, že bychom mohli? Bude to zabíračka, to ti řeknu. Jo? Jo. Podívám se na ně. Promluvím se s Armandem. Tak co? V pohodě. Jestli to nezvládneme, čeká nás dlouhá cesta zpátky do Texas. Unavený.
Ja esta y canto el caballo que se prepare. Hector de la Rocha. John Grady Cole. Moc mě těší. Taky mě těší. Alfonso, vypadáš jako impresionistický obraz. Armando říká, že toho o koních hodně víte. Trochu jsem u nich pracoval. Víte, co je to kreojo? Ano, pane. To je argentinský kůň. Vy jste z Texasu? Ano, pane. Ze San Angela. Proč jste tady? Chtěl jsem se do téhle země podívat. Vlastně my. S vaším přítelem? Ano, pane. Ale pod vaším vedením. Nikdo z nás druhýho nevede. Jsme kamarádi. Ovšem. Nedávno jsem koupil plnokrevného hřebce s vynikajícím rodokmenem. Chováte závodní koně? Ne, jen na chov. Uvažuji o tom, že bych svého hřebce spojil s klisnami Mustangů. Co o tom soudíte? Vím, že se to dělá. Z plnokrevníků pěstují dobré pastevecké koně. Jaký význam má podle vás klisna? Stejný jako hřebec, podle mýho názoru. Většina chovatelů sází více na hřebce. Ano, to je pravda. Souhlasím s vámi. A vy jste jel celou cestu z Texasu na koni? Ano, pane. S vaším přítelem? Ano, pane. Jen vy dva. Ano, pane. Jen já a on. Tak, pane Koule, chtěl byste se podívat na koni? Ano, pane. Nebudeš se stěhovat na lepší? Ne, vždycky jsme pracovali spolu. Je to pro tebe dobrá příležitost. Já bych to teda bral. Buenos días. Mám se tu prej ubytovat. Chtěl jsem si dát koně do některého stání. Puedo poner mi caballo en este puesto. Můžem si promluvit později. Buenas tardes. Buenas tardes. Gracias. Tak to je ta vaše klisna. Podívejte ty oči. Přiveďte mi ji. Sí, señor. Není tak velká jako ostatní, ale je to ta pravá. Líbí se vám? Sí, señor.
si někdo nechává klobouk na hlavě. Myslím, že se musíš každý večer nutit, aby jsi usnul. Ta chodí nejspíš s těmi, co mají vlastní letadlo, nemluví o autě. To budeš mít pravdu. Jsem rád, že to říkáš. Ale to na tom nic nemění, ne? Con permiso. Ahoj. Ale? Buonasera. Jmenuji se John Grady Cole. Já jsem Alejandra. Já vím. Doufala jsem, že přijdeš. A já doufal, že tady budeš. Já vím. Yo me voy a sentir sin tenerte a mi lado con el fuego apagado. Yo me voy a sentir. Můj děda žil na tom ranči celý život. 74 let. Zdálo by se, že jeden nemůže bez druhýho bejt. Jenže země tu je na pořád. Ale lidi, ty jen na malou chvilku. A jak budeš žít teď? Kde budeš mít domov? Co pak je? V noci se mi o tobě zdál. A co se ti zdálo? Jednou ti to řeknu. Ale dneska ne. Nemám něco s nosem? Ne. To já. To spíš já. No. Já a jenom já. Líbí se vám? Fantastický kůň. Lola? Chtěla bych se na něm projet. Co? Chci se na něm projet. Kdy? Teď. Teď se na něm chci svést. No ale on nemá sedlo. Já vím. Ne, šéf by nechtěl, abych ti ho dával neosedlanýho. Tvůj otec. Se sedni. Chceš si jistá? Ano. Rychle. No, co uděláš se svým koním? Chci, abys mi ho odvedl zpátky do stáje. Někdo mě uvidí. Dostaneš mě do maléru. Už v maléru jsi.
Jsem seniorita Alfonza. Já jsem John Grady Cole. Jsem ráda, že jste přišel. Alejandra bude pobývat 2 týdny s matkou v Mexico City. Pak bude přes léto tady. Alejandra a já se v názorech dost lišíme. No, vlastně je úplně stejná jako já, když jsem byla v jejich letech, a tak se někdy musím hodně, hodně přemáhat. Takže si nemohu pomoci. Mám pro Alejandru pochopení. Ale nechci, aby byla nešťastná. A aby se o ní mluvilo, nebo dokonce hanlivě klevetilo. Vím, co to je. Nesluší se, aby vás viděli, jak spolu jezdíte bez doprovodu. Je to nemravné. Uvažovala jsem, že si o tom s neteří promluvím, ale rozhodla jsem se, že ne. Co chcete, abych udělal? Chci, abyste bral ohled na pověst mladé dívky. To jsem nikdy nechtěl opominout. Já vám věřím. Ale podívejte. Tohle je jiná země. Zde je pro ženu dobrá pověst všechno, co má. Tady se neodpouští ženám. Muž tady může ztratit čest a znovu ji získat, ale žena ne. Myslím, že tohle se mi nezdá správné. Tady nezáleží na správnosti. Záleží na osobě, která musí rozhodnout. A v tomto případě jsem touto osobou já. Kdo je to? Momento. Zbudíš Estebana. Tak mě pozve dál. Co ti říkala? Moje teta. Co? Nesedneš si. Posaď. Co ti říkala? To ti nevyprávěla, co mi říkala? Samozřejmě, že jo. Co říkala? Říkala, že nechce, aby mě s tebou viděli venku jezdit. Souhlasil jsi? Ty se jí bojíš? Ne. Stejně jako každý. Tak to není. Nesnáším, jak se o mě stará. Myslela jsem, že jsi přítel. Co chceš, abych udělal? Udělám všechno, co řekneš. Thank you.
vede, Estebane. Přijdu za chvíli. To musí skončit. A co mám dělat? Dele, já vím, že tě má starý rád. To ale neznamená, že tě nechá chodit se svou dcerou. Jo, já vím. Ne, že by to nemělo svý výhody. Jo. Ale ty to přivedeš k tomu, že nás vyhodí z práce a vyženou. Zpomal. Co se to děje, prosím tě? No a ble. Ano, ale já nerozumím. A rozumíš držubu? Vános. Dostat. Neměli bychom radši přemýšlet, jak odtud zmizet? Tak jako jsme se dostali sem? Myslíš, že to byl Roča? Myslíš, že nás udal? Já jsem tě varoval. A to mockrát varoval. Já vím. Všechno se neřídí rozumem. Hele, já jsem ten samej, kdo s tebou překročil řeku. Jaký jsem byl, takovej jsem. Nezměnil jsem se. Já jsem S.M. Artivo. Podívej. Já nevěřím na věrnost, jenom když se mi to hodí, Lacey. Buď až do konce, nebo žádná. Já bych tě neopustil, ať bys udělal cokoliv. Víc k tomu nemám co říct. Nikdy bych tě v tom nenechal. Dobře. Ahoj, vy dva. Pane bože. Zase kruci. Jak dlouho tu jsi? Nevím. Dlouho. Nevím, měsíc. Řekl jsi jim, aby šli po nás. Nic takového bych neudělal. Nehraj to na mě. Nehledali by nás, kdyby tam toho koně dostali. On něco provedl. Byl to sakra můj kůň. Můj revolver taky. Co jsi udělal? To, co by na mém místě udělal každý. Vrátil ses tam? Ano, vrátil jsem se tam. Ježišmarja. Co jsi udělal? Tak je crimen acusan. Asesinato. Mató a un hombre? Tres. Říká, že zabil tři muže. To je proklatá lež! Cuidado con el bote. Nešlápni na kbelík. Jsme mrtví. Jsme mrtví muži. Já věděl, že to tak dopadne. Já to věděl od prvního momentu. Počkej, nezačínej, tohle nepomůže. Umřel jen jeden z nich. Řekni mi, co se stalo. No... Dostal jsem na té farmě práci. Našetřil jsem si nějaký prachy. Pak jsem jel zpátky pro svůj revolver. A uviděl jsem, jak tomu hajzlovi trčí za opaskem.
Tak jsem šel za ním a vzal mu ho. A zastřelil ho. Šel po mně. Neměl jsem na vybranou. Na vybranou? Než jsem se vrátil k pramenu, kde jsem měl koně, tak mě ty hajzlové stačili dohonit. Tomu chlapovi jsem zastřelil koně. On na mě pálil z brokovnice. Vesničan? Ty jsi zastřelil místního? Jo. Umřel? Jo. Co myslíš, že s tebou udělají? Řekl bych, že mě pošlou do vězení. Takový štěstí mít nebudeš. Jsem mladý na provaz. Tvůj věk klidně sfalšujou. Neposlouchej ho, v téhle zemi nedávají nejvyšší trest. Ty jsi věděl, že půjdou po nás, viď? A co jsem měl asi dělat? Poslat vám telegram? Co máš s nohama? Zmlátili mě. A nedali ti obvaz nebo něco takového? Ne. Zatraceně. Řekni jim všechno, co chtějí slyšet, je to úplně jedno. Co jsi jim řekl? Že jsme vrazi a zloději koní. To můžeš taky. Váš přítel nám všechno řekl. Bude dobré, když uděláte totéž, vyhnete se problému. Neměli jste právo být toho chlapce. O Blevincovi nic nevíme, jen chtěl jet s námi. To je všechno. O tom koni nevíme nic. Prostě mu utekl při bouřce. A doběhl jsem, tím začaly všechny problémy. Pracujeme 3 měsíce pro seniora Roču v Lapurisimě. Vy jste tam přišli a napovídali spoustu lží. Lacey Rawlins je odjakživa dobrý kluk. Je to zločinec Smith. Já jsem s ním vyrůstal. Jmenuje se Rawlins a není zločinec. Ten úkladní vrah Blevins neměl žádné doklady. Přišel o šaty. Přišel o šaty. Nemá peří. Nemá co? Nemá peří. O tom nic nevím. Nezajímá mě to. Proč jsem přišel ukrást koně? To je jeho kůň. Ne, to není jeho kůň. No, vy za svou nevědomost nemůžete. Komu? Pokud vím, ten kůň je jeho. Přijel na něm z Texasu a vím, že ho přivedl do Mexika, protože jsem ho viděl s ním přebrodit řeku. Ne. To nejsou fakta. My se tady můžeme pravdy dobrat, nebo ji ztratit. Ale za 3 dny pojedete do Saltillo. A pak bude napravdu pozdě. Pozdě. Protože pak budete v rukou jiných lidí a... Kdo potom zjistí, jaká je pravda? A tehdy začnete o tom dnu přemýšlet a budete si to vyčítat. Není jen jedna pravda. Pravda je, co se stalo, ne co o tom někdo říká. Obyvatelé tohle města jsou velice pokojní lidé. A pak přijde ten vrah Blevins a všechny zabíjí a krade koně. Proč to dělá? Byl to hodný chlapec, který nikdy nikomu neublížil a potom přišel sem, kde dělá něco takového? Tak to je? Ne, tak to není. Tohle není pravda. Pravdou je, že byl vždycky úplně jiný.
Není to hodný chlapec. Je to naopak. Myslím, že pojedem do Saltillia. A co je Saltillia? La Casa Grande. Vězení. Myslím, že se s námi chce dohodnout. Jak dohodnout? Aby jsme mlčeli. Takovouhle dohodu. A o čem mlčeli? O Blevincovi. A co o Blevincovi? Myslím, že ho zabiju. Myslím, že Blevince zabiju. Kluci! Tohle bude dlouhá cesta. Ten starý říkal, že bude trvat celý den. Ptal jsem se ho. Říkal, bude trvat celý den. Co se děje? Bajen los prisioneros, muchachos. Co děláme tady? Čurpauza, řekl bych. Muchachos, bajen los prisioneros. Ponga los prisioneros sani. Contra la pared. Vámonos. Co chtějí dělat? Vámonos. Počkejte chvíli! Nechte mě! Vámonos! Nechte mě! Vámonos! Počkejte! Vámonos! Nechte mě!
Ten muž přišel za mnou. Ne já za ním. Přišel za mnou promluvit si o spravedlnosti. A jak jeho bratr zemřel rukou toho vraha Blevince. Ve chvíli, kdy byl čas vykonat spravedlnost, on nemohl vystřelit. Byl jako žena. Muž nemůže jít něco udělat. A pak to neudělal. Ne, muž by neměl měnit svůj úmysl. Takovouhle cestou jsem vždycky po tomhle světě šel. Nemuseli jste ho zabít. Komu? Mohli jste ho dovést zpátky do vozu. Nechápete to. Podívejte, v naší zemi nemáme pro zločince trest smrti. No, peníze se musí platit a dohody se musí plnit. Říkám vám to proto, že se budete muset s těmi lidmi dohodnout. Já žádný peníze nemám. A máte tady šéfa. Všichni mu platí. A všichni dělají, co řekne. Nemáme peníze a nehodláme se s nikým dohadovat. Promiňte, ale budete muset. Říkám to proto, že vás mám rád. Nemůžete tu zůstat. Zemřeli byste. A pak přijdou další problémy. Ztratí se dokumenty. Lidé se už nenajdou. Uvěří, že jste tu byli? Někteří blázni třeba řeknou, že je tu Bůh. Ale Bůh tu není. Všichni vědí, že tu Bůh není. Nikdy by mě nenapadlo, že může být takovýhle místo. Asi existuje každý místo, jaký si můžeš vymyslet. Ti nás zabijou. Nedej jim důvod a nebudou muset. Buď nás zabijou, nebo nás nechají bejt. Jediná možnost, jak na takovýmhle místě přežít, je starat se o svý. Nedat najevo strach. Kam jdeš? Nevím, brácho. Nemáš sirky? Co to je? Nůž. Dobrý.
být mrtvej. Není to vůbec nic hezkýho. From this valley they say you are going. I will miss your sweet face and bright smile. Jaký to je být mrtvej? Není to vůbec nic hezkýho. No te apures a decirme tu adiós. Más se recuerda de aquel lindo valle y el vaquero que tanto te amó. Jo, pane, vy se léčíte dobře, rychle. Nebyl u vás na ošetření Lacey Rollins? Pošlu vám nějaké mýdlo, ručníky. Tak se budete moct umýt, hm? Adios. Neznáte Lacey Rollinse? Vy máte štěstí. Opravdu štěstí. Kde je Rollins? Čeká na vás venku. Hned teď? Ano, hned. Kam jdeme? Odcházíte, jdete domů. Nerozumíte, mladý muži? Hned? Ano, teď. Hned. Já myslel, že je po tobě. Já myslel, že po tobě. Proč jsme neumřeli? Vyplatila nás. Stará seniora. Teta, jo. Proč? Nevím. To souvisí s tou holkou, co? Jo, myslím, že jo. Ty se tam vrátíš, viď? Tuším, že ano. Kvůli tý holce. Jo. No, ale co koně? Holka a koně. Jo, a co Roče? Udělá to, co bude muset. Ale nechoď tam. Nemusíš se. Já vím, že ne. Gracias. Dali mi v nemocnici trochu mexický krve. No a? No, co to znamená? Co by mělo? No, znamená to, že jsem Mexičan? Kolik ti jí dali? Říkali, že něco přes litr. Jo. Litr z tebe udělal při nejmenším míšence. Neudělal, že ne? Ne, nic to neznamená. Je to jen krev. Ta neurčuje, odkud pocházíš. Slyšel jsi, co se stalo? V jídelně? Jo. Jo. Nikdy bych si nemyslel, že to udělal. Neměl jsi na vybranou. Byl by to udělal tobě. Nemusíš to vysvětlovat rozumem. Co se stalo, stalo se. Sakra. Co? Nic, prostě sakra. Co je? Pořád myslím na toho Blevince. Jaký měl předtím strach? Doma se budeš cítit líp. Myslím, že ne. Já nejsem Blevince. Já vím, že ne. Jsem zvědavý, o co líp se ti povede. Tu
tuším, že se brzo sejdeme. Měj se. Jo. Ty se taky měj. Čau. Myslím, že mi dlužíte vysvětlení. Domnívám se, že účty jsou vyřízeny zcela ve váš prospěch. Mé neteři jste přinesl velké zklamání a mě značné výdaje. Neurazte se, madam, ale sám jsem nějaký nesnáze taky zažil. Posaďte se, prosím. Policisté už tu jednou předtím byli. Můj bratranec je poslal pryč, aby si to mohl ověřit a vyšetřit sám. Moc si přál, aby vám mohl nadále věřit. Tak proč mi něco neřekl? Dal veliteli své slovo. Pověděl bych mu, jak to bylo. Už jednou jste mu předtím lhal. Proč by neměl předpokládat, že nezalžete znovu? Nikdy jsem mu nelhal. O tom ukradeném koni se vědělo, ještě než jste přijeli sem na ranč. Bylo známo, že ho ukradli Američané. Když se vás na to ptal, všechno jste popřel. Proč jste mě vykoupila? Však vy víte, proč. Kvůli Alejandře. Ano. Co musela dát na oplátku? Myslím, že to víte také. Že už mě neuvidí. Ano. Na to jste neměla právo. Měla jste mě tam nechat. Zahynul byste. No a co? My chceme, abyste dostal koně. Já spoléhám na Estébana, že dohledne na jeho výběr. Máte dost peněz? Máte dost peněz? Chci se s ní setkat. Myslíte, že mě to překvapuje? Dám vám dokonce svolení. I když se nezdá, že byste ho někdy potřeboval. Její telefon. Konečně, pane Koule. My všichni jsme se z citů vyléčili. Ti, které život nevyléčí, ti zahynou. Ona neporuší slib, který mi dala. Uvidíte. Ano, madam. Uvidíme. Jsi? Alejandro. Věděla jsem, že to budeš ty. Musím tě vidět. Nemůžu. Musíš, já tam přijedu. Ne, nemůžeš. Já tu nebudu. Za dva dny jedu do Laporisimi. Počkám o vlaku. To nejde. Otec tam bude mít své lidi. Alejandro, miluju tě. Neměla si právo dát ten slib. I kdyby mě zabili, neměla si právo. A já neodjedu, dokud tě neuvidím. I kdyby to mělo být naposled, je mi to jedno. I kdyby mě teď zabili. Dobře. Odjedu o den dřív. Zítra ráno. Řeknu, že je teta nemocná. Dobře. Tak.
Budu tam. Nashledanou. Je to všechno moje chyba. Ne, nemohla si nás zachránit. Ani Blevince ne. Řekla jsem otci, že se milujeme. Proč? Protože mi vyhrožovala. Teta! Řekla, že se musím přestat s tebou scházet, nebo že mu to řekne. Nemohla jsem jí dovolit, aby měla tu moc. Nedala mi jinou možnost. Řekla jsem mu to sama. Tolik tě miluju, myslela jsem, že ho přesvědčím. Byla jsem tak hloupá, to všechno kvůli její aroganci. Řekla jsem jí, že se nenechám vydírat. Strašně mě rozčílila. Ale otci jsem zlomila srdce. Zlomila jsem mu srdce. Přivedla jsem tě do nebezpečí a ty si málem zahynul. Nechal mě zamknout v mém pokoji, abych tě nemohla varovat. Druhý den ráno mě odvezl letadlem do města. Myslela jsem, že už tě nikdy neuvidím. Nepláč. Alejandro. Alejandro. Nepláč. Nepláč. Všechno jsem zničila. Já to zase spravím. To nejde. Ale ano, nějak to udělám. Ty to nechápeš. Co nechápu? Netušila jsem, že by mě otec mohl přestat mít rád. Nevěděla jsem to. Teď to vím. Co děláš? Zdálo se mi, že jsi umřel. V tom snu, noc předtím, než jsme spolu tancovali. Svítalo. Stáli nad tebou muži v pláštích. A ty jsi umíral. A to všechno kvůli mně. To neříkej. Chci, aby jsi mě vzala a odešla se mnou. Když jsem se dozvěděla, že jsi ve vězení, dala jsem slib. Já vím. Za můj život. Ano. Miluju tě. Budu tě milovat až do své smrti. Věřím ti. Psi sambo. Věřím ti. Ne.
Nemůžu udělat to, co žádáš. Moc tě miluju, ale nemůžu. Nemám žádnou čest, kromě svého slibu. Když ji ztratím taky, čím potom jsem? Mi amor. Lásko. Zavřete dveře. Co chcete? Dusy pro svého koně. A taky pro Lorincova a Blevincova. Já vaše koně nemám. Ale psi sám Bůh víte, kde jsou. Přivoláváte na sebe potíže. Pane, já mám potíže, že ani netušíte, jaký. Olavio. Já estás? Sí. Sí, cómo no. Jendi, estás libre. Gracias, mi compañero. Vaya con Dios. Digo, cabrón, la mapiche. Esta chingada madre. Vaya con Dios. Vaya con Dios, mijo. Ven, ya te lo mismo. Pues te hacen. Sáquete. Oye, ¿quién está? Raúl, el capitán. Chci se podívat na koně. Quiero ver el caballo. ¿Cuál caballo? Americký. Caballo americano. OK. ¿Qué pasó, hombre, eh? Nic. ¡Nada! ¡Carlos! ¡El gringo me quiere preso aquí! Thank you.
Don't shoot! Not kidding! Hank is escaping! Se huyen, mátalo! Hagan lo que dice! Quieto! No dispare! Déjalo! Listo? Apunten! Quieto, no dispare! Déjalo! Si nos siguen, lo mato! Stát! Sbohem, jděte pryč! Jestli se vrátíte, zabiju kapitána! To vás bude stát život. Jo, jenom si mluvte. Zemřu já, zemřete i vy. Proč mě nenecháte na pokoji? Protože jste mý rukojmí. Oh. Nevzdalujte se, nebo přísahám, že vás zastřelím. Jeďte. Zastřelím vás. Proč jste se sem vracel? Už jsem vám to řekl, pro svý koně. Točí se mi hlava. Už nemůžu jet. Divil byste se, co všechno můžete. Zemřete. Tohle nepřežijete. To ať rozhodne Bůh. Nebojíte se Boha? Boha se nebojím, nemám důvod se ho bát. Dokonce si s ním musím něco vyřídit. Kde jsou klíče? Chlape mizernej! Chcípni, ty prelíte! Kde jsem ty zatracený ruce? Nehodlám tě zabít. Nejsem jako ty. Tak jdi. Můžeš jít. Kam až dotáhneš to sedlo. Ustedes dos, vayan con el capitán. Muchachos, no te muevas. No lo dejen que se levante. Las llaves. Quieto. Frijoles. Y un conejo. ¿Cómo está tu herida? You doing okay? Vamos, levántate. Los pantalones. Con Dios, amigo.
Brayden? Brayden, jak se vede? Můžete mi říct, co je dneska za den? Čtvrtek. Myslím datum. Jeden díku vzdání. Nekoupil by někdo z vás pušku? Ne, nemám zájem. Pak jsem přešel hranice. Jel jsem po silnici. A setkal se s tímhle mužem, který mi řekl, že musím zajít k soudci. Kvůli koním. Vaše ctihodnosti, základním faktem je, že na ně nemá žádný doklad. Tři koně a každý jinak ocejchovaný. Smysí. Víte, jaký má lhář problém? Lhář má problém, že si nemůže vzpomenout, co řekl. To je pravda, ano. Já nejsem lhář. Já vím, mladý muži. Já vím. Nemohu uvěřit, že by si někdo mohl vymyslet takový příběh, jaký jste nám tu vyprávěl. Smím vás o něco požádat? Ano, pane. Mohl byste soudu ukázat jizvu po kulce ve vaší noze? Jo, jasně. Tudy vyšla ven. To je v pořádku, děkuji. Nebyl jste s tím u lékaře? Ne, pane. Nebylo to možné. Smysí. Ctihodnosti? Chci, abyste se postaral, aby ten mladík dostal své koně zpátky. Jste volný, mladý muži. Děkuji. Soud by vám rád poděkoval za vaše svědectví. Za všechna ta léta, co sedám na tomto místě, jsem poznal mnohé historie, při kterých mám vážné pochybnosti o lidském rodu. Při vaší ne. To jsem rád. Jděte, mladý muži. Děkuju. Já děkuji. Nerad vás vyrušuju, ale řekli mi, že tady bydlíte. No, to je v pořádku, měli pravdu. Pojďte dál. Děkuju vám. Jsem rád, že jste přišel. Když jsem byl v tom vězení, někoho jsem zabil. To mě opravdu mrzí. Šel na mě s nožem. Jsem živej jen náhodou. Ale pořád mě to nějak trápí. A ještě něco, že? Ano, pane. Pak jsem zabil ještě někoho. Toho mexického kapitána. A co vás k tomu vedlo? Já tam tenkrát jenom seděl a on toho kluka vyvedl mezi stromy a zastřelil. A já nic neudělal. Neřekl jsem ani slovo. Bylo to k něčemu dobré? Ne, pane. Nic se tím nenapravilo. A nenapraví. Trápilo mě, že mě považujete za někoho výjimečného. Nejsem. Víte, jakým dojmem na mě působíte? Jste jedním z těch, co jsou na sebe dost tvrdí. Na vás není nic špatného. Vy to zvládnete. Doufám. Pokud budu živ. No,
No určitě, nebojte. Lacey se mě jednou ptal, jestli si myslím, že se Bůh o lidi stará. Já si myslím, že jo. Teda řekl bych, že určitě. Ale myslím, že my se musíme starat taky. Si svýho koně. Hergot, chlape. V českém znění David Novotný, Dana Černá, Zdeněk Hruška, Jan Maxián, Růžena Merunková, Jiří Valšuba, Ladislav Podněšil, Viola Zinková, Dalimil Klapka a další. Produkce Milena Čapková. Překlad Renáta Mlíkovská. Zvuk Miloš Somr. Režie českého znění Jana Kovaříková. Vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2001. I'm a stranger in a land that I used to know. A land I've not forgotten, look away, far away. Everything's changed here, except some things inside of me. I've hid them from the world, kept them under lock and key. Like the sound of my mama's voice calling me back home to the place where I belong, far away, far away. Don't know why I left you. Look how long I've stayed far away, far away. How'd I get so far away? Carved my name one Sunday morning on a sweet magnolia tree. I cried when I walked away, it broke my heart to leave. I took that little piece of me, put it in my pocket. I've lost myself a time or two, but I never